Takže zdur, kurt, no. Takže zdur, bur, lidi, vytažil nového videa, kde se podíváme na nějaký parodie youtuberu, ale Simpsonu. Hej, já jsem viděl náhleďák a řekl jsem, jo, na to musím zareagovat, to bude libový jak zmr. Ale koukejte, yes, prostě, běžte a dejte mi like, odběr, jestli budete chtít, pokud se vám to nebude líbit, dejte mi like, dík. A prosím, dejte mi like a jo, užijte si video. Česká televize uvádí americký seriál Simpsonovi. Rychle a srstnatě. Ahoj lidi, jmenuji se Jarda, je mi 1,40 a jsem youtuber. Ty do prdele, kriple zasranej. Přestaň. OK. Tak to bylo v pohodě. Ne, Datle, ne. Ne, prosím, proč to děláš? Prosím, netoč už. Ne, Datle, netoč, prosím tě, proč to děláš? Já tě zabiju. Jak se máte, pane Káme, nutně. To máte za to, že vy chuligáni. Ne. Vizory, hlavně opatrně, jo? Poprosím š jako škr. Děláme si prde, poprosím š jako škr. A poprosím. Jaj, kurva! Kdo se žral tu čokoládu? Přátelé, od rána mi píšou lidi, že mám zablokovaný YouTube kanál, děkuju, že mi to píšete, řešíme to, dneska k večeru by to mělo být ready. Zajímá mě, za jak dlouho si toho všimnou narkomani a novináři, až se teda zhulej po ránu a začnou o tom psát hlouposti. Uprímnost, ústrasť, jak je pán. Pohoda vyšla z mory, teď jsem rybář, moje jméno znáte z novin. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like. Když jsem to říkal, ještě jenom. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like znova, jo? Takže zase říkám o lajky, když jsem to říkal, ale prostě. A podívejte se na moje minulý videa, kde jsem tak libovej. Čus Péťo, já jsem tě chtěl jenom přijít do tady toho videa. Já nechci vlastně, jakoby... Ale, ne, počkej. A... Vlastně, já jsem i Victory, no, vlastně. No, Victory Royale vlastně ve Fortnite. Vlastně, jakoby sakuje Dicky. Vlastně, jako sakuje Dicky, mám zomrý. No, prostě takhle s Dicky. A sledujte Mobexa hlavně. Mobexa, no, hlavně sledujte. A Gamera? No, dobře lidi, jo.